Skupinová práce v matematice na druhém stupni základní školy. Jak rozdělit žáky do skupin? Na základě dobrovolnosti, lístečkovou metodou, ve starších verzích Smart Notebooku pomocí Lesson Activity Toolkit a v nových verzích Smart Notebooku pomocí widgetů. Rozdělení do skupin pomocí widgetu. Další nástroje pro výběr žáků. Nejefektivnější je práce ve čtyřčlenných skupinách. Nejčastěji využíváme přesunu celé skupiny. Můžeme také přesouvat pouze jednoho žáka. Ukázka skupinové práce v algebře. Žáci se společně podíleli na řešení příkladu a kontrole správnosti řešení. Ukázka témat z geometrie. Osová souměrnost, 4 stanoviště, práce na iPadech. Díky nástroji GeoGebra žáci získají rychle více variant řešení. Vyvození hodnoty Rudolfova čísla, práce ve dvojicích. Využití zařízení All-in-One pro příklady o Pythagorově větě. Žáci jsou rozděleni do skupin na základě zvládnutí daného učiva. Žáci se ve skupinách učí kooperaci. Jejich práce je efektivní. Digitální zařízení usnadňují zadávání úkolů, sebehodnocení i zhodnocení dané skupinové práce.